Ahoj, já jsem Klára, tohle je Václav a my jsme si tady opět z prostoru Hraničáři pro vás připravili videa o animaci. Videa vznikají jako součást doprovodného programu k výstavě Komu patří město. My se zaměříme na to, jak vzít prostor ve městě a vrátit ho zpátky lidem. Komu patří město je výstava, která se zabývá veřejným prostorem a životní úrovní ve městě. V zásadě to znamená to, že pokud se více zapojíme do toho, jak žijeme, tak můžeme zlepšit prostředí města kolem nás. Zároveň tyhle ty videa budou sloužit opět jako inspirace, jak můžete pracovat na animaci doma. A určitě výsledné animace, který vytvoříte, tak nám pošlete znova na hraničářský e-mail a v rámci festivalu ilustrace a komiksu si videa pustíme. Na rozdíl od minule, co jsme pracovali s ploškovou animací, kdy se vlastně veškerý náš prostor odehrával na stole, tak jsme se rozhodli tentokrát pracovat víc s prostorem a víc s nějakou scénou. Takže jsme si opět připravili pracovní plochu, nějaké bílé pozadí zatím, s tím, že to budeme tady všechno natáčet už v prostoru a ta kamera nepůjde přímo z vrchu. Takže jsme si vytvořili už nějaké 3D modely, prostorové věci, kdy jsme využili všechno možné, co jsme v Hraničáři mohli najít, co můžete vy doma najít. Jedná se už opravdu o prostorové věci, které se budou pokládat různě na ten stůl a budeme tak vytvářet tu pracovní plochu, tu scénu toho filmu. Musíme si tady vytvořit takový veřejný prostranství někde mezi obytnýma domama, který třeba dřív sloužilo k tomu, aby se tam lidi setkávali, ale teď už vlastně zanedbaný a nepoužívá se k tomu účelu. A naše vlastně postavy se rozhodly, že zase tomu prostranství ten původní účel navrátí. V dnešním díle jsme si teda postavili scénu, ukázali jsme si, s jakýma materiály jsme pracovali nebo lze pracovat a v příštím díle se zaměříme na příběh a na scénář. No, ale ještě předtím se můžete podívat po okolí svého domova a jaké vám přijde. Je tam například dost zelených ploch a mají si tam kde hrát jak kluci, tak holky. Vlastně pokud budeme věnovat stejnou pozornost prostorům mezi budovami, jako věnujeme našim pokojíčkům, tak se nám ve městě bude mnohem lépe žít.